Čau, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího vlogu. Takhle, já jsem to sice psal na Instagram, ale stala se hrozná věc a musím vám to říct i tady na YouTube, protože kdo mě sleduje na Instagramu, to by to nevěděl. No, nebudu to asi protahovat. Zkrátka dobře, Štefan odjel na dovolenou, takže nemám střihače, prostě nevím, co budu dělat. Střihač pro YouTubera, to je prostě, já se připadám, kolik přišel o ruce třeba, jo. Asi tak nějak špatně si připadám, psal mi to i Vláďa, že prostě ten s tím stříhači nedovoluje ani pomalu chodit ven, protože nechce samozřejmě, aby náhodou se mu něco stalo nebo něco. A já, jak jsem byl asi na Ibize a trošku jsem se opil, tak Štefan mi zrovna napsal, že bych chtěl na dovolenou taky, a já jsem psal jasně, však jeď, v pohodě. A on, že pojede na týden, a já jo, v pohodě, jeď klidně na týden, to nevadí. No a teď si uvědomuji, že to vadí, protože prostě já nemám žádný video přetočený, takže já budu jako asi nesestříhaný, no. Já jsem to dával na ten Instagram, tam mi hodně lidí psalo, že tak jako si to sestříhej sám, dej to sestříhat Pepisovi, nebo ať to sestříhá Kao. Prosím vás lidi, jako stříhání YouTube videí není stříhání vlasů, jo, nebo papíru. Prostě potřebujete umět, jo, to prostě není jen tak, že to teďka jako to video dám tady někomu a on mi ho prostě sestříhá. Musí mě ten člověk znát, musí to nějak fungovat a upřímně prostě já jako sám jako na to nemám čas, jo, protože mám nějaký schůzky, nějaký povinnosti i třeba tady v Zetku a třeba dneska prostě mi přivezli novou lednici domů a tak jsem na mě musel čekat. Teďka jsem natáčel pak ještě s gamerem video ke gamerovi. No a teďka jdu točit tady vlog. A kdybych ho měl sestříhat, tak to dneska ani nevíde, jo. Takže by to vyšlo asi za týden, kdybych to po hodinách, co mám čas, přes den stříhal. A nevím, je to takový prostě, připadám si fakt jak, je to prostě divný. No, Štefan tady teďka není. Vy to snad přežijete. Každopádně nejsme zvířata, že jo, takže Štefan je tady pořád s náma. Ano, mám tady elektrickou svíčku, protože tady normální svíčky my nemůžeme kvůli požárnímu hlášení. Víte co? Já půjdu i ven, abyste viděli, že to fakt není připravený, že to fakt není domluvený a prostě tam se může stát cokoliv. Vypadám si trošku, jako by vycházel z klece. Já tady mám zatažený rolety s klukama, aby jsme tady neviděli nikam ven a hlavně, aby nikdo neviděl dovnitř, že jo? Nechcem tady, aby nás tady sledovali. No, nechceme, aby tady na nás klepali, aby věděli, co vydáváme za videa, no, co tady. Budeme psát knížku prostě typ lidí, který sem koukají. Tak, přesně tak. A jdeme se pojít ven, tam to bude. To vlastně nic nestane. Vypadá to, že to je docela v pohodě. No prostě budu to muset nějak zvládnout, no. Hlavně se budu muset naučit mluvit rychle, protože teďka to musím se všechno vejít do 10 minut, že jo? To není taky žádná sranda. Štefan to vždycky sestříhal, ty nevhodné části prostě vyhodil, se vystřihl, dali je pryč, ale teďka tam prostě všechno zůstane. Holky, uděláte mi kafe, prosím. Dík. Aspoň, že jsou tady na mě hodný. Já bych vám chtěl ukázat, jak vypadá můj den dneska, akorát, že nemůžu stříhat, takže vám to aspoň řeknu. Že dneska jsem čekal na opraváře, až mi vymění lednici. Měl jsem schůzku, natáčel jsem s gamerem, čerpu teďka do posilovny, půjdu cvičit. To bych vám taky natočil, prostě já nemůžu, no, tak musím říct, že teďka, když to vemu, tak si toho Štefana fakt vážím. Myslím si, že střihači všech youtuberů jsou nedoceněný. Jestli jsem někdy byl na tebe hnusný, Štefane, tak se ti chci tímhle videem omluvit, jo. Protože teď je přesně na tom vidět, jak jsou ty střihači těch youtuberů nedoceněný. Třeba co vím, Backstreet svýho stříhače, ten ho má zařený ve sklepě, Jurexe, krmí ho jenom mekáčem, ten ho ani vlastně nepouští. Já jsem tady přitom Štefanovi udělal docela pěkný prostředí, jo. Má vlastně židli, jo, tady takový jako výběh, kde vlastně na něj i vidět, že lidi můžou vidět, že vážně pracuje, jo, tady přes to sklo, jo, takže není nikde ve sklepě, jo, tady má krásný výhled, teda když dneska prší, takže není vidět bez nic, no, ale tak jsem mu to aspoň udělal pěkný tady, no. Každopádně prostě on si odjel, měl jsem novenou, ale chtěl jsem říct, že prostě jsou nedocenění, no, stříhači, to je prostě pravá ruka každého youtubera, možná i levá. Budeme na Štefana tady vzpomínat dobrým. Štefy, bohužel musím udělat i náhleďák takhle, protože samozřejmě teďka jako já nemám ani čas na to dělat náhleďáky, nic, to je, nezdá se to, ale je to náročný. Doufám, že i vy to nějak zvládnete, to je taky docela důležitý, vlastně já to dělám vlastně jenom kvůli vám, abych ty videa vůbec vydávat nemusel, jenom pořád píšete, kdy bude další video, kdy bude další Fortnite, co pak já to můžu vidět, vždycky to záleželo, když to Štefan sestříhal, teďka ještě není, tak se ani nemám na koho vymlouvat, ale musím říct, že až Štefan přijede, tak si budu jeho práce zase vážit aspoň o trošku víc. No, zítra natočím další vlog a jak tam někdo psal, tak udělat livestream, to je docela dobrý nápad, akorát, že taky nemůžu streamovat pořád, že jo. Mám přítelkyni, jako mám nějaký povinnosti, jako nemůžu se u toho počítače a hrát ty hry od rána do večera, takže jako jo, nějaký livestream asi uděláme, jestli bude něco v GTAčku novýho, teďka tady gamer říkal snad, že má vody, takže já nevím ani s kým budu hrát, to je prostě a ty prázdniny, to je zakletý, no. Hodně lidí mi psalo, že nic si z toho nedělej, mě taky odjel stříhač, youtubeři. Zase pak mi psali, že nikam ho nemáš pouštět, dobře ti tak. Ale nebojte, já to nějak vymyslím. Zítra natočíme další vlog. Na schvál můžete psát do komentářů nějaký tipy, jak bychom to mohli vyřešit, jak bychom to mohli
vymyslet. A budu se vás čas se zítra, dejte odběr, like, nějaký koment a uvidíme se u zítřejšího videa. No. Takže čau!